Věděli jste, že po 12 letech vyšla úplně nová upravená verze původního pilotního dílu k seriálu Hvězdná brána? A víte taky, že spoustu scén vystřihli a jiné zase přidali? Jaké změny ve Final Cutu proběhly a jak to ovlivnilo příběh? Pojďme se na to podívat. Final Cut původního dílu Hvězdné brány byl vydán v roce 2009 a tvůrci jej připravili tak, aby sloužil jako samostatný film. Oproti tomu, co známe ze seriálu, má trošičku jiný konec a některé scény byly vystřiženy, přidány a nebo jinak seřazeny. U nových se vybíralo z dříve natočených a nevyužitých scén, a nebo se dokonce některé natáčely úplně znovu. To všechno podtrhávají vylepšené speciální efekty a komplet nová podkresová hudba. Ve Final Cutu byla spousta malých změn. Scény byly jinak seřazené, zkrácené a upravené a samozřejmě si nebudeme ukazovat každou z nich a podíváme se spolu jen na ty opravdu zajímavé. První znatelný střih proběhl v kanceláři generála Hammonda, kde proběhl nejdříve krátký small talk ohledně sepisování pamětí a jeden menší fórek O'Neilla. Tohle je má poslední štace, rovnám si myšlenky, možná napíšu i knihu. Co vy, pomyslel jste někdy na to, že byste napsal knihu? Ano, pomyslel. Ale pak bych musel zastřelit každého, kdo by ji přečetl. To byl vtip, pane. Většina toho, co jsem dělal, byla přísně tajná. Celá tato scéna byla odstraněna a konverzace tak byla o poznání kratší. O pár chvil později, když Jackovi ukazují padlého Jaffu, je scéna prodloužena a doktor odhalí i další, ženskou Jaffu, která měla být jedna z hadích strážců, kteří doprovázeli Apophise. Ta v původní verzi naopak nebyla, ale údajně se tvůrci rozhodli ji přidat, protože později v seriálu bylo stanoveno, že mezi Jaffy jsou běžné i ženy. Dále tady proběhl malinký střih, ve kterém ze sebe major Samuels udělá naprostého blbce. Nemůžeme zjistit, jak vlastně fungují. Krok 1, zmáčknout čudlík, není žádný krok 2. Úplně se tomuhle střihu nedivím, jestli na tohle nemohli přijít, tak potěž koště. Další věc, která z Final Cutu zmizela, byla informace o smrti Jackova syna. Když O'Neill mluví s Kovalským, v původní verzi se svěří s informací, že jeho syn už nežije. Bože, plukovníku. Prošli jsme celou tou misí spolu a já ani nevěděl, že máte syna. Zemřel. Před výpravou na Abydos. Promiňte, pane, to jsem netušil. Tahle scéna se do nové verze taky nedostala. A i když O'Neill mluví o tom, že mu Skára připomínal jeho syna, nový divák se vůbec nedozví, že jeho syn už vlastně nežije. Další výraznou změnou prošlo seznámení kapitána Carterové se zbytkem týmu. V původní verzi byla Samantha mnohem tvrdší a rozdala mnohem víc čočky svým spolupracovníkům. No, při vší úctě, doktorko, já myslím... Je zvykem oslovovat vojáky hodností, pane, ne titulem. Říkejte mi kapitáne, ne doktorko. Jsem důstojníkem letectva jako vy, plukovníku. A to, že mám své reprodukční orgány uvnitř a ne zvnějšku, neznamená, že nezvládnu všechno to, co vy. Tak přesně tyhle věty se do Final Cutu už nedostaly. A protože byla Samantha na své kolegy mnohem milejší, nedostala později v nové verzi stěr od Jacka na Abydosu. Doktor Jackson, předpokládám. Jsem doktorka Samantha Carterová. Neměli jsme vám říkat kapitáne? Tato scéna byla taky odstraněna. Dále místní používali část sondy, kterou lidé ze Země poslali na průzkum, k vaření. Tato scéna nebyla v původní verzi a pokud jste neviděli Final Cut, bude to pro vás nová informace. Když už jsme na Abydosu, přidám jednu malou chybičku, na kterou se sice nikdo neptal, ale je zajímavá. Carterová tady říká, že brána mezi Abydosem a Zemí funguje proto, že jsou si planety nejblíž a za ty tisíce let nestihli změnit svou polohu natolik, aby to ovlivnilo její funkci. Ve filmu je však ale řečeno, že Abydos se nachází v galaxii Kalium, která je, no řekněme, daleko. In the Kalium galaxy. That's right, Jackson. It's on the other side of the known universe. Ze seriálu ale víme, že to není možné, protože adresa ze 7 symboly do jiné galaxie vést nemůže. Sice byla změněna animace červí díry, ale pravidla toho, jak funguje, by měly být stále stejné. Krom malé úpravy, kdy novější červí díra dopravila O'Neilla na Abydos, o poznání rychleji. Nejspíš si všichni pamatujeme na to, že v původní verzi se tvůrci nebáli ukázat plnou ženskou nahotu. Would whoever is making that flapping sound quiet down?
Byl to jediný díl v seriálu, kde se k tomu odhodlali, protože se později rozhodli pro více rodinný a dětem přístupný styl zábavy. Později byla ale nahota odstraněna i z Final Cutu a všechny scény byly upravené tak, aby nebylo vůbec nic vidět. Buď byla Shari natočena zezadu, přiblížili scénu jen na její obličej, anebo udělali prostřih úplně jinam, pokud neměli obraz čím nahradit. Jak jsem říkal na začátku, i přímo konec pilotního dílu byl změněný. A než si povíme jak, tak vám v rychlosti řeknu, že pokud vás videa baví a chtěli byste mě podpořit, můžete tak učinit přímo tady na YouTube a stát se členy mého kanálu. Informace naleznete pod tlačítkem Připojit. A pokud nemáte rádi pravidelné měsíční platby, je možné poslat příspěvek pomocí YouTube Děkuji. A tím ukončujeme reklamní pauzu a hurá zpátky na video. Jeden z důležitých dějových zvratů příběhu byl ten, že T'Elk zradil Apophise a přidal se na stranu lidí ze země. Tvůrcům ale přišlo, že jeho proměna byla moc náhlá a neuvěřitelná. Takže do Final Cutu přidali spoustu scén, kde T'Elk pozoruje Goa'uldy, kteří dělají zlé věci a tiše je soudí. Tyto scény měly pomoct divákovi předpovídat T'Elkovu zradu a jeho jednání tak mělo být uvěřitelnější. Největší změna však proběhla u majora Kovalského. Ve finální verzi totiž na bojišti neukázali scénu, kde do něj vnikne Goa'uld spadlého Jaffy. Celý tento moment je vystřižený z důvodu, aby pilot fungoval jako samostatný film a měl řádné ukončení. Z toho stejného důvodu divák neuvidí ani ikonickou závěrečnou scénu se žhnoucíma očima, která je taky odstraněna. Kdo tedy po Final Cutu vyrazil přímo na druhý díl, ve kterém může Kovalský Goa'uld, bude nejspíš slušně překvapen. Ovšem tahle situace nemusela vůbec nastat, pokud by se někdo více zajímal o omdlévajícího majora. Kovalský, není vám nic? Ne, nic. To je podezřelé, okamžitě na ošetřovnu. 5 minutes later. Co je to tady za hnusnou máničku? Ale abychom byli chvíli zase vážní, scény se nevystřihovaly jenom z Final Cutu. I později v seriálu se některé scény nedostaly ven. Připravil jsem si dvě a i když kvalita videa je fakt bídná, tak věřím, že jsou obě zajímavé a každá z úplně jiného důvodu. A na tu druhou si určitě počkejte. První je Atlantis, kdy Zelenka a Rodney probírají adresu s 8 symboly. What if the 9th Chevron, instead of sending someone tens or even thousands of light years away, can send someone millions, like across the universe. Okay, you know, when you say stupid things like that, it makes it very difficult for me to respect you. Okay, fine. Enjoy your mission. Thank you, Radek. I'm pretty sure he's being sarcastic. Thank you, Ronan. Ve druhé scéně v epizodě Trio ze Stargate Atlantis Samantha Carterová a doktorka Kellerová probírají různá témata, aby se zabavili při vázání uzlů. Po nudných tématech, jako je práce, se dostanou i ke vztahům. Anyone back home? Yeah, thought so. Spill it. Well, it's complicated. Show me a relationship that isn't. Yeah, he's in Washington, I'm here. Long distance relationship, huh? Yeah. He's gonna retire soon, so who knows? Really? Retire. So an older man, huh? He's not that much older. Let's see, older man, Washington. Is he a senator? Somebody famous? But I know him? Probably not. A myslím, že všichni víme, který starší muž pracuje ve Washingtonu a blíží se mu důchod. Navíc v téhle scéně Samantha řekla ano na otázku, jestli je to vztah na dálku. Zdá se tedy, že se všichni romantici, kteří sledují Věznou bránu, konečně dočkali. A my ostatní jsme se dočkali konce tohoto videa, ale to vůbec nevadí, protože tady je hned další.